to jste třeba ještě neviděli, že dokonce i psi umějí lítat. Právě se model připravuje tady v letu. Ty obraty, které jste viděli před chvilkou, takové ty hodně rychlé, to jsou takzvané kopané obraty. A myslím, že prvenství z těchto kopaných obratech patří jednomu z československých pilotů a prvnímu mistru světa v letecké akrobacii Ladislavu Bezákovi, který vlastně tyto obraty vymyslel. On se proslavil také tím, že jako první pilot do své sestavy zařadil i plochou vývrtku, což se považovalo ve svých dobách jako za nemožné, protože letadla, která se dostala do ploché vývrtky, tak se těžko dala vybrat. A on byl tak dokonalý pilot, že to nebyl úplně bezpečný prvek, tak si dokázal zvládnout. Pilot dělá průlet, zamává nám křídly, ne, už jde na přistání, tak. Bude opakovat. Tak, vlétnutí do osy dráhy, ubrat plyn, perfektně dosednout. Vidíte měkké přistání, naprosto dokonalé, potlesk, protože to se nedá jinak ohodnotit. Tak a poprosíme Jardu Kratochvíla, aby zprovoznil svého létajícího psa. Musím uhnout, protože tady za mnou roluje akrobatický letoun Jak 55M.